Právě otvíráme první funkční inteligentní minisíť, kdy kombinujeme fotovoltaiku, bateriové úložiště a řízení spotřeb do jedné chytré sítě. My jsme měli velké štěstí, že klient byl osvícený, ten projekt se táhne 2 roky a on měl jasnou vizi od začátku. Potýkal se s nedostatkem dostatečného příkonu tady v místě, přitom chtěl 14 nabíječek, 22 kW a chtěl zkombinovat tuhletu náročnou úlohu s tím, aby to řešení fungovalo jako celek. Zkušenosti jsem neměl téměř žádné. Hledal jsem dodavatele těchto systémů, kteří toto umí, kteří mě zajistí, že víceméně ta firma bude energeticky stabilní. Při tom všem, co se dneska děje na trhu s energiemi, to bude asi jeden z receptů na přežití. Pro mě je to nejen konkurenční výhoda, že to bude šetřit a čím budou energie dražší, tak se ta investice bude vracet rychleji, ale je to i nějaký způsob, který jako dokáže absorbovat větší množství obnovitelných zdrojů v rámci sítě. Toto řešení je univerzální, to znamená, umím si ho představit v podstatě v jakémkoliv průmyslovém odvětví. Primárně ten systém míří i na instalace, kde je velká spotřeba a zároveň se někde nachází i nějaký velký zdroj a ta synergie vlastně potom nastává při tom vzájemném řízení, ať už ten zdroj je konvenční nebo je obnovitelný. A vlastně tady my vidíme tu budoucnost. Schneider Electric protože jsem před těma 4 roky, jak jsem zmínil, hledal systém, který by nám byl schopný pomoct. My jsme poskytli to srdce, tedy software, který zastřešuje, ale nemohli bychom to udělat pouze s touhletou částí, participovali tady další partneři, kteří poskytli tu prvotní analytiku, byly tady firmy, které dodávaly ty ostatní komponenty, které jsou pro činnost toho systému nezbytné, takže naše role byla know-how a vlastně přinést to unikátní řešení EMA, což je EcoStruxure Microgrid Advisor, který vlastně řídí ty jednotlivé komponenty toho systému. Já si myslím, že ten pilotní projekt poslouží právě k šíření tady toho povědomí o decentralizované moderní energetice. Já doufám, že právě díky tomuto projektu se nám podaří v nynější době obstát. Rozhodně si myslím, že by to měla být investice, která se vrátí. Tahle ta instalace je první na českém území. Microgrid jako takový postupně vzniká v Evropě, daleko dál jsou na tom Spojené státy, Amerika. Je to především legislativa, protože ten systém je i připravený do budoucna na dynamický pricing, kde jednotlivec i s poměrně malým instalovaným výkonem bude moct v budoucnu být aktivním hráčem na energetickém trhu.